Ahoj děti, pojďme se dnes podívat na stranu 30 nadepsanou C5 a začneme prvním cvičením s velice lehkým zadáním. Ano, počítej. Takže budeme počítat příklady. Aha, tady máme 12 minus 3 a budeme si pomáhat nějakým rozkladem. Pojďme se podívat na animaci. tak si myslím, že právě tento příklad 12 minus 3, ano, bude první, který tady vyřešíme za pomocí znázornění koleček a dopočítadla. Tak si asi představíme příklad 12, ano, 12 prázdných koleček, no a na dopočítadle Matýsek ukáže také na dvanáctku. Takže tady nemám kolečka, ale mám tady čtverečky. Takže 12 a pokračujeme. Minus tři, takže tři kolečka odzadu poškrtaná. No a tady nebudeme škrtat, tady budeme zakrývat. Takže odzadu, jako jsme škrtali, tak tady odzadu zakrýváme. Výborně. No. My tady vidíme na tom znázornění, kolik to je, ale co kdybyste to počítali z paměti v hlavě? Tak je tady taková nabídka, jak si můžete pomoct. 12. A teďka nebudete odčítat i hned ty tři, ale dopočítáte nejdříve do deseti, takže tu trojku nahradíte nejdříve do deseti dvěma, tady, a vidíte, zakrajeme ještě dvě políčka, jsme na desíce, no a teďka tu trojku rozložíme na dvě a ještě musíme něco odečíst. Máme odčítat tři, kolik pak ještě? Vidíme to tady, ano, a tady, vidíte, tady je šedě a až semhle sem odečtu 3, takže ještě jednu musím zakrýt. Takže 12 minus 3 mohu lehčeji v hlavě vypočítat jako 12 minus 2 minus 1. No a kolik pak to je? Je to 9. Krásně nám to tam zapadne. Takže doplníme, 12 minus 2 rovná se 10, minus 1 rovná se 9, takže já už také vím, že 12 minus 3, to byl ten původní příklad, rovná se 9. Tak to by nám jako ukázka asi stačilo. Vrátíme se do cvičení a ještě jednou si ten příklad uděláme. 12 minus 3, nemám dopočítadlo, nemám kolečka v hlavě. Takže 12 ze 3 se dostanu na desítku minus 2 a ještě potom jednu odečtu. 12 minus 2 rovná se 10, minus 1 rovná se 9, tak už vím, že 12 minus 3 rovná se 9. Ještě jeden příklad zkusíme a zkusíme ho z paměti. Tak, 12 minus 5. Někdo to už ví. Kdo ne, může si pomoci. Nejdříve do 10, 12 minus 2, to je od, desi, od 12 vždycky. A jak rozložíme tu pětku? Nejdřív uberu 2 a potom ještě 3. Takže 12 minus 2 rovná se 10, minus 3 rovná se 7. Takže kolik je 12 minus 5? 7. Výborně. Tak, Jedna ukázka, já si myslím, že teď už to dovedete a zbytek cvičení vyřešíte samostatně. Tak pos prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Tak a máme to hotové, tak se podíváme na to řešení. Tak trošku je to menší. Takže to zvětším. První příklad, to jsme počítali dohromady, to máme. Tady tu sedmičku taky. Tak, 12 minus 6, jak jste si pomohli? Rozložili jste to. Nejdříve minus 2, rovná se 10, a potom ještě minus 4, rovná se 6. Takže 12 minus 6, rovná se 6. 12 minus 7, minus 2, minus 5. Rovná se 5, takže 12 minus 7 rovná se 5. 12 minus 8 minus 2 do 10, minus 6 rovná se 4, takže 12 minus 8 rovná se 4. 12 minus 9 minus 2 minus 7 rovná se 3. 12 minus 9 rovná se 3. 12 minus 4 minus 2 minus 2 rovná se 8, 12 minus 4 rovná se 8. Tak, máte to stejně? Skvělá práce, takže umíte už příklady na 12 minus.